zase u dalšího videa. Dneska se zajeme Minecraft, no, bude líbě. A máte nový dům. A tady je Saš Vysoký. Jste moje nájďáku, ano, tohle je nový dům. A... To je zajíp hajfu. Ten objekt. Tak. Jak se nový objekt, tak jsou i nový... Negranční vody. Tak, vody jsou už nový. Máme tady úplně nový mody, takže jak už může asi vidět, kde jsou mody. No, jiný je pocit naftový mod, bendyho mod, jo, je asi všechno. Tady jsem to rozšířil, to je práva. Tady jsem to rozšířil, kdyby nebyl tady nějaký větší dům. Stejně co tady je. Ten tuch asi víte, že jo. Tak a my se půjdeme do... Nebo, už jde i vězení, mík dole, když... Tady se to... Ani nezmění, ale tady je vstup do toho do mých dolů. Posledy je věci, všechno. Myslím, že ne, už. Já jsem, protože tady nic nějaký z tohoto. Tady jsou nějaké ty věcičky. I a nebudu. Stupenu. A hned tedy máme první vězení. Tak už to začíná jo, jedno vězení, což je blíž usudu, což... Jak to svítí, jak tady prostě je... RTX, takže to je třetí, tady už je třetí. No třetímu až tam má vězení. No tak to začíná už vyzením, no. Tady já se můžu vidět to, co se dělá. Tak, tady můžu krásně si dělat tohle. Takže to je dobrý design. Ne. No nic, tak já jako... Co je zraní zpět? Jak jde tady zázorská vesnice, to uděláme. Ano, je to hned na tu pointu, yes. No a je to tolik, prostě... Jo. Prostě vesnice je zázorská, kde tady ani nežije. Už je to všichni. To je nic nebo. Jo. Takže, nezvrátit zpět, to je poušť, jasně, to víme, bambus, stemplej, džungle, to se může kouknout. To jsou už její trochu zničil, ten templej, ale musím kadis. Tamhle je bambus a je to, no, tak jako je to tam. Vega, že nedám až. Tak velký template. To je template. Template. Jestli to template. Já to jsou oceky. Pohodě. Tak. Jungle biome, hoboj biome, to jsou. Takže to úplně jako tu víte, že jo. Tohle je hobovej bajon. To. Prostě prostě.
Savaná, zničej potel, doj. Senci dětková, senci dě. Oh, no, v jako, ne, jako. Víjo, tam mají to ostatní, jo, kdybyš dětková. No, víš. Je to 262, no, ale to je jako z toho stejnice je to míň. A musím říct, že jdu. Chci mi povedat, proč tohle jsem stavěl. Já. Tohle jsem taky stavěl já. A tohle to já. I když ty ská, to všechno je zmodování, že jo. Můžu kupovat tuto já. Ho. No tak to je luxus. Co vracám. To je vidět do té sody, ale vyšlo mi to tak na jedné sody. Ale to tak to má. Ale krásně. To je strom. Pěkný mrky. Jo, sedí, jim přijde. Takže jo, ujím se u dalšího já zatím. Čus.